tom, co pražské Václavské náměstí teprve doopravdy čeká, jsou už Berlíňané až po krk. Úplné přestavbě Alexandrova náměstí. Kope se tady, vrtá se, hloubí, staví. Všechen ten hluk a rachot však Berlíňany nepřivádí z klidu. Vyroste tu 120 metrů vysoký hotel, obchodní dům o 13 tisících čtverečních metrech prodejní plochy, dům cestovního ruchu, vozovka pro automobily v tunelu a nad ní 6 jízdních drah. Zatím všude jenom staveniště a mohutné pavučiny lešení. To je charakteristický rys dnešního berlínského centra. Velké sousto pro stavbaře a proto se pro včasné dokončení nerozpakují pracovat i v noci. V marci jsme privítali v Prahe stranickou a štátnu delegáciu Německé demokratické republiky, kterou viedol prvý tajomník ústredného výboru jednotné socialistické strany Německa a predseda štátnej rady Německé demokratické republiky Walter Ulbricht. Hostou očakával na pražské hlavní stanici prezident republiky, členovia vlády, diplomatický zbor a tisícky obyvatelů Prahy. Na Pražskom hrade predstavitelia oboch štátov podpísali zmluvu o priateľstve, spolupráci a vzájomnej pomoci. Antonín Novotný i Walter Ulbricht vo svojich prejavoch pripomenuli, že terajšia zmluva rozširuje rozsah priateľských stykov a spolupráce medzi oboma krajinami. Zmluva je v plnom súlade so zásadami, ktoré vyjadruje deklarácia o upevňovaní mieru a bezpečnosti v Európe, podpísaná v Bukurešti v júli 1966. Nový francouzský parlament volilo v prvním kole téměř 80% oprávněných voličů. Mezi nimi odevzdali svůj hlas i populární herci staré gardy Maurice Chevalier a komik Fernandel. Vůdce federace levice François Mitterrand. Ministerský předseda Pompidou. Někdejší předseda vlády Mendes France. Gaullisté v čele s prezidentem de Gaullem ztratili ve volbách 36 křesel a udrželi si jenom nejtěsnější většinu. Nejvíce získali komunisté, celkem 73 křesel, to je přes 22% všech hlasů. Už pre druhou generáciu vietnamských dievčat a žien je doba mladosti obdobím vojny a prípravy na obranu vlasti. Ku všetkým ženským povinnostiam s výchovou detí a v domácnosti pribudli ďalšie. Práce v dielniach, továrniach a všade tam, kde musia nahradiť mužov. So zábermi poľského kameramana si pripomeňme, koľko obetavosti a hrdinstva musia dnes vietnamské ženy ukázať. Žijú, milujú, pracujú, bojujú. Majú odvahu vytrvať a veriť v konečné víťazstvo. Zašli jsme s kamerou a mikrofonem k našim ženám, pracujícím v šalcovnách ve Frýdku Místku. Doufáme, že s odpovědí pracovníc na naše otázky si uděláte představu nejlépe sami o tom, jak se jim na jejich pracovišti líbí. Rámus v kalcovně byl tak silný, že dokonce ohlušil i náš mikrofon, takže nakonec ani za dveřmi jsme neslyšeli názor mistra na příjemnost tohoto pracoviště.
Náš další prieskum typického pracoviska pre ženy se týkal jednej ostravskej triediarne uhlie. Od nepamäti tu oddelujú uhlie od kameňa najmä ženy. Je to už taká banícká tradícia. Ale do akej miery je táto práca typicky ženská, to už posúďte sami. Má platiť táto stará tradícia aj pre obdobie socializmu? Zašli sme za sociológmi, docentami Weinerom a Krpatom, aby nám povedali, ako sa oni pozerajú na problém pracovísk, ktoré ešte dnes pripomínajú skôr stredoveké mučiarne ako prostredie pre radostnú prácu. My sociológové sa domnívame, že špatné pracovní prostredí má dalekosáhly význam na rýchle opotrebovanie pracovní síly. Je pravdou, že si lidé po 2 až 3 letech zvyknou na těžké pracovní prostředí. To ovšem nesmí vedení podniku uchlácholit a nesmí prostě vedení podniku uklidňovat. Nicméně tyto těžké fyzické podmínky znamenají pro podnik, ale i pro celou společnost, velké ztráty. Kdyby tyto ztráty ovšem postihovali podnik přímo, mu pak zcela nesporně by vedení podniku velmi energicky umělo odstraňovat špatné pracovní prostředky. Já se domnívám, že nyní jde o to, aby se vyvinulo, já bych tak řekl, sociologické myšlení vedoucích pracovníků. Takové myšlení, které by především se dívalo na závod jako na sociální jednotku a které by už známé výsledky doporučení postupně realizovaly. Tady máme dotazníky z výzkumu, který jsme prováděli, a každý tento dotazník znamená a představuje jednoho člověka, jeho názory, jeho postoj. A na otázku, jaká opatření doporučují vedení podniku, nám odpovídají lidé různě. Tady máme například názor jedné z mnoha žen, že vedení podniku by se mělo snažit zlepšit pracovní podmínky, vidět, že plán plní lidé, a ne to jenom vyžadovat na nich, ale také umožnit jim, aby tento plán mohli plnit. Podle toho, jaká je ta sociální atmosféra, tak se vytváří spokojenost, konflikty, nepřátelství, přátelství, jednota a podobně a podobně. Každý moderní vedoucí, jestli chce skutečně řídit, musí s touto sociální atmosférou počítat a pokusit se ji pozitivně ovlivňovat. Medzinárodná súťaž v spoločenskom tanci o stredoeurópsky pohár mala už 3. úspešnú reprízu v Pražskom obecnom dome. Sledujete 5 najlepších párov pri latinsko-americkej čači. S číslom 10 sú naši majstri, manželia Baumovci. Číslo 1 mali majstri sveta v týchto tancoch, manželia Joseph a René Barziovci z Paríža. Tu ich vidíte pri solovom predvedení ich víťazného tanca. Ešte sa pozrite na pasodoble. S číslom 11 pražskí manželia Gregorovci, 10 majú opäť Baumovci. V latinsko-amerických tancoch zvíťazili Parížania Barziovci, druhý bol pár z Liverpoolu a tretí Švajčiari. Američanka Ella Fitzgeraldová je už léta nekorunovanou královnou jazzového zpěvu. Poslechněte si ji a prohlédněte z fotografických studií z jejího berlínského koncertu při návštěvě Německé demokratické republiky. Something inside, sweat gets in my eyes.